Dámy a pánové, přátelé, kamarádi, posluchači, posluchačky, divačky a diváci, protože jsme jak na YouTube, na Spotify, srdečné přivítání tady u dalšího GeForce podcastu, pořadové číslo má 36. Děkujeme samozřejmě Smarty jako partnerovi, bez kterého by to nešlo. A mám velkou radost, že tady je dneska Jarek Kolář. Já rovnou vykopnu trošku jako nečekaně, protože obvykle jsem v herním biznesu služebně já ten starší. Jarek mě teda o pěkných pár let ještě trumfnul. Má za sebou hry jako Vietcong, Mafia 2, Dead Effect nebo nejnovější Crime Boss Rocket City. A veteráni teda, který možná si pamatují ještě ty naše začátky, tak možná by dodali tajemství Oslího ostrova nebo 7 dní a 7 nocí. Nevím, jestli jak na to ta Jarek vzpomíná, to uvidíme. Jarku, každopádně vítej, díky moc, že jsi udělal čas. Ahoj, zdravím. Hele, já začnu otázku, kterou je možné, že už vlastně jako z celého srdce nesnášíš, protože jsi musel dostat jako hodněkrát, ale jak se vám povedlo dostat do nové hry line-up jako Chuck Norris, Vanilla Ice, Kim Basinger, Danny Trejo, se kterým jsem se dokonce potkal, Danny Glover a další, ještě jsem jich pár jako zapomněl. Jaký to bylo, jak to probíhalo? Hele, tohle celé probíhalo pod záštitou vydavatele. My jsme nějaký moc velký úsilí do toho nevložili, protože naším hlavním úkolem bylo udělat hru. Mm-hmm. A ti herci nám prostě v podstatě spadli do klína. Což samozřejmě je krásný, mít tam takovýhle cast. Nicméně ti herci už jsou docela staří, takže nějaký skenování to nehrozilo. Všechno se to muselo modelovat pěkně ručně. A jak si fanoušci všimli, tak prostě ty jejich herecký výkony jsou už jako zasloužili, dělají tam spoustu improvizací, ale jako mít nějakýho full-time herce, který by byl k dispozici nějakou delší dobu, by možná v mnoha případech bylo třeba jednodušší. No. Jo, tak tam asi dotáčky moc jako nebejvají s takovýhlema hvězdama, co? Že bys mu to, hele, udělej to ještě dvakrát. Co? Nejsou. Jo, jako ne... hele, jo, no tak prostě jsou to osobnosti, takže někteří z nich vůbec jako nemají nějakou náladu na nějakou režii. Prostě dělají tak, jak to cítěj. A vy si s tím poraďte. A vy si s tím poraďte, vymýšlej tam věci různý, které jsou třeba jako ve spoustě případů dobrý, ale často to tu věc jako docela komplikuje. No a někteří jako jsou naprosto, jako spousta z nich jsou skvělí profici, že se to naučí, pak tam přijde, má to naučený a odříká to tam pěkně. Ale je to prostě náročný, no, časově a tak. Je takhle využít tyhle herce. Tomu rozumím, že jejich hodinová sazba je někde na úrovni, daleko za úrovní elitních právníků, pravděpodobně. Hele, a měli jste vůbec možnost teda jako být třeba online aspoň, nebo byl někdo z týmu? Jo, lidi z týmu byli přímo online, protože většina těch věcí se dělala za covidu, takže to vůbec nějaké navštěvování moc nepřicházelo v úvahu. Mm-hmm. Takže o to bylo ještě komplikovanější. No a prostě, jak jsem říkal, no, někteří z nich už jsou celkem dost pamětníci a prostě Chuck Norris ten spíš exceloval svým bojovým uměním, než hereckými výkony. Takže v jeho 86 letech prostě je to trošku složitější s ním, no. No, já jsem měl procházku po Praze s Danny Gloverem a musím říct, že teda chvílema jsem se o něj dost bál, že jako že to nedám, že to bylo poměrně jako poměrně dlouhý a on teda už je teda opravdu jako pár letech a skoro mám pocit, že tohle byl jeden z posledních komikonů, který vůbec řekl, že jako že ještě navštíví, no. Pojďme ke hře zpátky. Hra je k dostání teda na Epic Store jenom, jestli se nepletu. Tak jak bys jí představil? Koho bude bavit? No, hra teda, musím tě opravit, je k dostání na Epic Store a taky na PS5 a na Xboxu, Xbox Series X a S. Super, a už dělá. To jsme vydali teďkom 15. června. Jo, vidíš, no tak to, já jsem to kontroloval a viděl jsem to někde v předobjednávkách na Smarty, takže už to je v prodeji, no, fantazie. No, takže... No,
Tady právě s tím popisem té hry trošičku zápasíme, protože naše marketingové oddělení to propaguje jako takovou narrativní hru, což samozřejmě ten cast těch herců k tomu docela svádí. Nicméně ta hra je taková zvláštní, protože snaží se tomu hráči dát pocítit to té... Hra se snaží dát hráči možnost hrát za kriminálního šéfa, který má prostě spoustu problémů a spoustu riskantních kroků před ním. Takže ta obtížnost té hry je poměrně vysoká a vlastně jde o to, že ten hráč v roli toho Travise Bakera, což je právě jeden z lidí, kteří se dostali právě do tady tohohle města, tak se snaží po skonu místního krále podsvětí, tak se snaží získat nadvládu nad tím městem, boje s jinými gengy. A peníze vydělává tím, že dělá nějaký lupy, nějaký vykrádačky a potom najímá gangstry a takový další osoby, který prostě bojují s těma ostatníma gangama, takže je to taková hra, taková spíš jako roguelike strategie říznutá s FPSkem nebo FPSko říznutá strategií v roguelike formátu, který má jako nějaký narrativní obsah, ale ten je tam spíš jako na nějaký vykreslení té atmosféry. Jo. Takže obtížnější, já jsem hned umřel. Myslím, že na nějakou normální obtížnost, co se mi neúplně vždy stává teda. No, tak my jsme jako taky začali netradičně první misi, která má jako ukázat to, že se v té hře umírá, takže ta první mise je opravdu hodně těžká a má vlastně hráče naučit, že smrt není problém, ale že je to vlastně součástí té cesty. Takže je asi pravděpodobný, že vlastně ztrácíme spoustu hráčů a fanoušků právě tím, že ta hra má jako poměrně vysoký faktor nějaké frustrace. Mm-hmm. A to teď nejsou zvyklí úplně ty hráči, teda mám pocit, že... No tak to je právě jedna z věcí, která mě v těch současných střílečkách strašně vadí. Ty prostě checkpointy, lineární průchod. Mm-hmm. Když hraju Call of Duty, tak prostě na každém checkpointu 10krát umřu. A vyzkouším vlastně, o co tam ten designer jako naplánoval a pak se pomaličku prodírám dál a vlastně ztrácí to jakýkoliv napětí ta hra. Mm-hmm. Když ten hráč ví, že mu vlastně jde o hodně nebo v mnoha případech o všechno, když pošle do mise přímo toho Travise Bakera, tak ten adrenalin tam mnohem větší. Je to, spíš bych řekl, že se to rovná nějakým multiplayerovým hrám nebo nějakým MMOčkům, kde fakt jako nejsou že nějaký checkpointy nebo místa, které by to hráče jako vodili za ručičku. Prostě smrt znamená problém. Zlatá pravda. Hele, já tady mám samozřejmě otázku, chystáte i další platformy, kterou jsem, jak jsem pochopil, jenom jsem se nedoinformoval, takže PS5 i Xbox nový série jsou venku. Bylo to máte docela těsně po vydání té PCčkové verze, tak bylo to jako, měli jste s tím nějaký problémy s těma dalšíma platformama? No problémy jsme neměli, spíš tam bylo celkem dost práce. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby to vyšlo zároveň, ale to prostě s ohledem na velikost týmu nebylo možný. A s tou konverzí nám ještě pomáhla firma Pixelant. Takže prostě nejdřív jsme vydali PC verzi a potom jsme začali pracovat na těch konzolích, což nám paradoxně ještě trošičku bralo sílu dělat nějaký následný updaty v rychlém sledu, takže jsme tam možná nebyli dostatečně svižní, ale to všechno hodláme napravit, protože máme celý tým nachystaný na to, aby dělal další obsah, další herní mechaniky a prostě tu hru dál ladil, balancoval, upravoval a zlepšoval. Je to pro nás spíš takový začátek, no, tady tohleto vydání. Mm.
Perfektní. Vy jste měli stánek na Comic-Conu, jsme se viděli dokonce v Brně i na, na Game Accessu, ale na Comic-Conu byl i Danny Glover, jedna z těch jako vašich hvězd. Potkali jste tam s ním nějak, nebo měli jste možnost s ním prohodit pár slov? Byli tam lidi z týmu. Vlastně ten stánek, to byl stánek českého distributora od našeho vydavatele 505 Games. Aha. Ti tam právě vybrali ten stánek, byly tam 4 počítače, kde bylo možné si tu hru zahrát, a protože to už bylo po vydání. A bylo tam i setkání s Danny Gloverem, bylo tam asi 10 lidí z týmu, takže se tam vyfotili, pokecali. Aha. On, jak jsem říkal, to nahrávání bylo na dálku vlastně. My máme v Americe nějaký menší tým, lidí, kteří právě organizují tady tu agendu, nějaký psaní a právě domlouvání tady těch studií a věcí. Ale ten vývojářský tým, co máme v Brně, tak ten se samozřejmě tady s těma hvězdama nepotkal, takže to byla pro ně příležitost se s ním potkat a vyfotit. Asi si moc nepopovídali nějak dlouze, protože ten jeho program tam byl velmi jako nabitý, ale bylo to příjemné. Jo. Skvělý, hele, teďka samozřejmě nejdůležitější je reakce hráčů, ale kritika byla poměrně jako přísná vůči vaší hře. Musím říct, že jsem dost ocenil, jak jsi byl vlastně celou dobu v klidu a v těch rozhovorech si říkal prostě, že to jako jede podle plánu. A že dobrý, teďka si pár naznačil asi jako, že některé věci bys třeba možná udělal jinak, ale celkově, jak jsi s tím přijetím spokojený? Tak důvod, proč jsem v klidu, byl zejména z toho důvodu, že při dokončování hry vlastně celý tým tu hru testoval a hrál a všichni vývojáři se dostali k tomu, že si to pořádně zahráli. A už jsem na pár hrách pracoval a často se stává, že ti vývojáři třeba po 3 letech vývoje jsou jako znudění z té hry, nebaví je to, ale tady u téhle hry se děl jako celkem opak. Že ti lidi byli do toho úplně zapálení. Prostě designéři, kteří normálně prostě tam hráli ty mise pořád dokola, tak najednou seděli u té mapy strategické, řešili tam jednotky, dávali nové mise a prostě kluci chtěli jít na oběd, ale protože tam chtěli si ještě zahrát nějakou prostě další misi a další misi, tak nakonec prostě ani nešli. Zůstali večer dlouho do noci, i když prostě nemuseli. A vlastně ty ohlasy z toho týmu, z lidí, kteří to prostě hráli několik dní v kuse, byly skvělý. Mnohem lepší než prostě jakákoliv jiná hra, kterou jsme kdy dělali, která třeba měla jako samozřejmě takový lepší, lineárnější a příjemnější nástup, tak tady prostě je skvělý vlastně to napětí v té hře. Samozřejmě vnímám tu kritiku a myslím si, že je oprávněná. Ta hra má ještě spoustu jakoby takových bolestí, které prostě je nutné opravit, ale je to taková nějaká cena za tu inovaci, kterou jsme tam do té hry zabudovali. A prostě bude to vyžadovat ještě nějaký úsilí, než nám to podaří vyladit tak, aby se to hrálo tak, jak jsme si jako vymysleli. A byli jsi nějak hodně tlačený na vydání, nebo tohle samozřejmě asi? No, tak samozřejmě ta hra, my jsme ji neoznámili dlouho, ale jako vyvíjeli jsme ji relativně docela dlouho. Asi těch 4 roky. Už to i pro nás bylo důležité, aby jsme to dali ven, aby si tu hru mohli zkoušet prostě lidi zvenku, no. Protože je něco jiného, když to testujeme prostě v kanclu, když si pozýváme nějaký focus testery, který to hrajou, ale samozřejmě pokud to začne hrát jako spousta lidí venku a začnou si o tom povídat a streamovat, tak nám se prostě dostává mnohem jako lepší, kvalitnější feedback a můžeme si mnohem líp jako iterovat tu kvalitu té hry. Což samozřejmě neříkám jako omluvu za to, že ta hra je špatná, že teď musíme najít lidi, kteří nám to budou testovat, ale spíš, že ten koncept
je svým způsobem jako hodně unikátní, takže jsme jako nevěděli, jak to ti lidi budou vnímat. Teď například teď řešíme to, že pro většinu lidí je ta hra prostě příliš těžká. Je to jak kdybys v XCOMu prostě vydal hru, kde by byla pouze Iron Man obtížnost, nebo prostě vydáš Diablo, ale je tam jedině hardcore mod. Prostě. A to lidi hrajou, umřou a řeknou si, no, to je moc těžký pro mě. Takže to teď jako ladíme, přidáváme tam tady tyhle ty možnosti, obtížnosti a samozřejmě největší bolest té hry je nedostatek contentu, nedostatek levelů. My tam máme takový větší mise a malý mise, které jsou jako relativně krátký. A prostě se nějak stalo, že těch malých misích, byť jsou, mají různé variace, tak je jich tam relativně malý množství a začne to být repetitivní relativně brzo a ty velké mise jsou naopak schované až tak jako dál v té hře, to znamená, že se spousta hráčů k ním ani nedostane, takže aha, musíme ještě vyladit ten průchod tou hrou tak, aby ti hráči byli exponovaní dřív tady těmhle větším misím. No. Jasný. Hele, teď jsou spoustu plánů si v podstatě prozradil v tuhle chvíli. Je něco, co bys ještě dodal? Máte třeba, já vím, že mi neřekneš jméno, ale máte třeba nějaké jméno ještě v záloze, kdo by se mohl přidat tady k tomu fantastickému castu, jak si řekl. Žádný jméno prozrazovat nebudu. Píš teďkom se soustředíme na tu hru, než na další herce. Protože tam máme ještě jako docela dost práce. Ještě je tam práce, jasný. Hele, budeme držet palce, já teďka tady mám takový Nvidia Time, kratičký okénko. Nejdůležitější zprávou asi je, že ve čtvrtek, což možná bude i, bychom mohli stihnout vydat tenhle podcast, ve čtvrtek 29.6. se začíná prodávat GeForce RTX 4060, tedy aktuálně nejnižší a nejdostupnější z té nové řady 4000-kové, přesto nabízí podporu jak DLSS 3, tak samozřejmě ostatních ray tracingu, reflexu a tak dále. Obzvláště zajímavá by mohla být pro lidi, kteří mají ještě 1060, 1650 nebo 2060, což jsou 3 ze 4 nejpoužívanějších karet na Steamu podle statistik. Takže tady za už myslím, že velmi, velmi, velmi přijatelnou cenu můžete mít ten luxus těch 4000-kových řad. A dodávám, Ratchet & Clank Rift Apart bude také RTX On, což je dobrá zpráva, tenhle ten port z PlayStationu, na to se určitě těšíme. Jarku, zpátky ke hře, vy technologicky propojení s NVIDIA, řešili jste něco? Jo, jsme přímo v kontaktu s lidma z NVIDIA. Náš technický ředitel Petr Benýšek má tady tyhle ty kontakty už dlouho prostě zajetý. Dělali jsme podporu toho škálování DSS 2 a vzhledem k tomu, že ta hra je na Unrealu, tak vlastně používáme ten Nvidia plugin na to, aby tam prostě ty technologie fungovaly, takže prostě graficky vlastně využíváme to, co ten Unreal nabízí a to, co vlastně Nvidia do toho kládá právě skrz ten Unreal, takže výhoda... Výhoda právě toho je, že ta hra vypadá fantasticky, nebo prostě vypadá skvěle na nových kartách, ale dá se hrát i na relativně jako starším hardwareu. Takže to je prostě super. Perfekt. Tak DLSS 2, to je krásná novinka na našeho GeForce podcastu. Pojďme teďka hele, k historii, jak už jsem naznačil si v herním biznisu ještě o kousek déle než já, což je teda skutečně klobouček. Ale jak jsi začínal ty? Jak jsi se dostal k prvním hrám? No, tak já jsem se dostal k hrám ještě prostě v hlubokých osmdesátkách, kde jsem na pionýrském táboře s nějakýma kamarádama v lese si povídal o tom, co to jsou hry a nějak jsem prostě úplně jsem si představoval ty světy fantastický a asi jsem si to představoval možná mnohem víc bujařejc, než to nakonec bylo. Ty hry potom pro mě, nechci říct, že byly zklamání, ale prostě fantazie přece jenom funguje mnohem líp. No a potom jsem taky se dostal i k nějakému počítači,
kroužek programování a takové ty věci. Ale asi největší zlom byl právě na gymnáziu. Jsme měli takového učitele, který žákům nechával k dispozici celou učebnu a tam se právě odpoledne scházeli prostě různí studenti a dost těch studentů samozřejmě hrálo jenom nějaké hry. Někteří si tam něco sepisovali v textovém editoru T602 a pár nadšenců tam vyráběli, zkoušeli vyrábět nějaký programy, takže já jsem byl tady v téhleté skupině a jsme se tam nějak dali dohromady s těma, byli tam právě Pavel Pospíšil, to je autor hry Sabotér nebo později Dračí historie, tak ten byl asi dva roky starší, tak to byl náš takový mentor. A já a Petr Vlček jsme právě začali vyvíjet tady nějaký grafický adventury. Líbily se nám hry od Lukasu a od Sierry. Učili jsme právě tyhle ty věci nějak tam dostat, zobrazit obrázek, dělat nějakou interakci s myší a pak do toho přibyly nějaké animace a vlastně tak nějak to vzniklo a vlastně ten můj kolega byl výborný programátor, mnohem lepší než já, takže já jsem nakonec to programování úplně opustil. A začali jsme vlastně on udělat takový editor, a který by se dal přirovnat, no nechci říct Unity, ale prostě editor na adventury, no a já jsem v tom pak naklikal a nakreslil nějakou hru a pak dělali jsme to docela dlouho, tak jsme si říkali, že bychom to mohli vydat. Tak jsme poslali na recenzi na jednu disketu do Score a jednu disketu do Excaliburu. A pak byla ta příhoda, to jsi asi určitě slyšel, že jsem byl na školní výletě v Poličce a protože v Excaliburu měl inzeráty ten Petr Vochoska, distributor, tak jsem ho tam navštívil a plátli jsme si a stal se naším distributorem. No to je dobrý, šel jsi za svým, hele, prostě. Jo, tak hlavní bylo, že jsme měli tu hru, no, to je, myslím si, kámen úrazu spousty vývojářů, který mají velký oči, udělají jako třeba velice ambiciozní projekt, začnou dělat, ale pak ho nedodělají, no. Což... To dotahování je teda to, no, to je pekelný samozřejmě. Hele, a to byla teda tajemství z toho ostrova, ta úplně první tvoje adventura. Jo, to bylo tohle. Vlastně původně jsme jenom testovali ten engine, chtěli jsme tam vlastně rychle udělat něco, aby jsme si vyzkoušeli, jestli to funguje, a ten plán byl úplně jako jiná hra, taková nějaká mytologická hra ze starověkého Řecka s RPG prvky, adventura, ale prostě tajemství Oslího ostrova nějak vzniklo, tak jsme to prostě vydali, Petr to chtěl prodávat, tak se to i prodávalo a potom on vlastně dělal hru na Amigu, která se jmenovala 7 dní a 7 nocí a hledal někoho, kdo by mu ji skonvertoval na PC. Takže nás jakoby zlanařil a pak se teda ukázalo, že ta Amiga verze teda ještě není úplně v dobrém stavu, měla nějaké obrazovky, ale ještě vůbec nebyla pohromadě. Takže my jsme si vlastně vytvořili podle Petrova scénáře vlastně unikátně na to PC a ta Amiga verze, myslím, nakonec vůbec nevyšla. Se vůbec nepamatuju. Ani jsem, člověče, netušil, že by Petr Vochoska dělal něco jako na Amigu, člověče. Teď jo, on přece vydal první adventuru Světák Bob. To si nespomínáš? To bylo tak rok 92 nebo 93. Ale nějak jsem měl jsem pocit, že to bylo vždycky PCčkový teda, no, vidíš to? Ne, on právě byl na Amigista velký. To jsme všichni, ale to jsme známi podle mě, ale jenom, že jsem jako nevěděl, že s tím vůbec, že s tím to nějak jsem, ale tak jako mám to, je fakt, že hele, to já jsem taky ještě v tom herním biznesu nebyl, takže já to sleduju intenzivně od nějakého toho 98. Takže vidíš, takže děkuju takhle za otevření těch informací. Jaký je to hratelný ještě dneska? Jak bys to... No hele, právě, že je úplně teďkom skvělá příležitost, protože před týdnem mě kontaktovali na Twitteru nějací dva lidé. Nějaká slečna, paní a nějaký asi programátor, že dělají překlad do angličtiny Tajemství Oslího ostrova. A dali mě k dispozici verzi, která byla hratelná prohlížeči, nebo se dala nainstalovat a pustit pod DOSBoxem. Aha. A už to v podstatě celý fungovalo.
anglicky. Tak já jsem říkal, to je skvělý, právě minulej, co je dneska za den. V sobotu, myslím, bylo výročí, nebo minulý týden ve čtvrtek, bylo výročí 29 let od vydání. Takže jsme oslavili výročí tím, že vyšla anglická verze Oslího ostrova. Hele, ale ono teda, jako když já jsem přemýšlel, jako jak se budeme mluvit anglicky, tak ono to je, tam ten odkaz na Secret of Monkey Island je teda jako najednou mnohem jasnější než tajemství Oslího ostrova, teda musím říct. No, to samozřejmě je docela... Když se to přeloží, tak to je už hodně podobný, ale s tím odstupem těch 29 let je to docela v pohodě. No. Super. Ono tenkrát problém adventur před těma 30 lety byl v tom, že nikdo pořádně neuměl anglicky, takže ty adventury si vlastně nikdo moc neužíval tady v Česku. To se teprve, že jo, skončil komunismus, na školách se postupně ruštinu nahrazovala angličtina, ale ještě nikdo nebyl v takovém stavu, aby dokázal hrát adventury, takže pár nadšenců se slovníkem si tam jako a s návodem se jim dařilo prostě nějaký hry hrát, ale byl to žánr, který byl prostě zapovězený pro český hráče. A vlastně ta naše hra, ta její deviza byla hlavně v tom, že byla česky. Byly tam prostě český texty a hra byla, nebo můžete si sami teď najít na internetu, zahrát si. Je to prostě hodně špatná hra, ale prostě byla česky. Jasně. Dobrý. A byla to. Hele, super, vidíš. No to je pravda, že za A teda ty ruština, angličtina, tak častokrát to ještě učil ten samý učitel. A Lesdy byl třeba dvě lekce před námi, tak já jsem to zažil. Přesně tak, no. To byl právě ten problém. Pojďme teda k Viet Kongu, fantastickému hitu vašemu. Tady teda já vlastně teď jsem si nebyl jistý, by se teda vydal jako pod Pterodonem, ale to ještě nebyl Illusion, to teda byla Pterodon vlastně vaše firma. Pamatuju se dobře. Jo, tak já tě tady trošku navedu do těch zákoutí toho biznisu, jak to tam bylo. Pterodon Software, to byla jenom seskupení dvou studentů, který nemělo žádný, to nebyla žádná firma. My jsme pak odjeli do Německa, tam jsme dělali na velice ambiciozní adventuře, kterou ale jsme nakonec zařízli a vytvořili jsme tam strategickou hru Akte Europa, čtyři Češi, v nějaké firmě německé, která se jmenovala Virtual Excitement. A mně se tam pak nelíbilo, takže jsem z Německa prchnul a právě ten jeden kolega, programátor Michal Janáček, se kterým jsme tam právě dělali tady na tu strategii, tak ten se vydal zpátky se mnou, nevrátil se do Nového Města nad Metují ani do Prahy, kde původně působil, přijel se mnou do Brna a vytvořili jsme tady Pterodon SRO v 97. To byl zhruba stejný rok, jako vznikl Illusion Petr Vochoska s Janem Kuderou. No a my jsme dělali další strategii pro ty Němce, taková prostě real-time strategie, dal jsem zastavovat čas, byli tam kromě jednotek, tam byly hrdinové, měli předměty, kouzla, takový nápad, který se opak chytl Blizzard a udělal z toho Warcraft 3. Myslím, že to vymysleli sami. No ale tahle hra, jako byla taky, jsme ji dokončili, vyšla pouze v Německu, nebyla moc dobrá, dělali jsme ji ve dvou lidech asi 8 měsíců, takže to nebylo úplně kdo ví jaký. Ale právě Petr Vochoska nás přesvědčil, že to zarama myslí vážně, že má právě toho investora a má kontakty. Takže jsme pro něj začali dělat hru Flying Heroes, která začala v roce 98 a vydali jsme ji v 2000, někdy v březnu. A pak právě on měl dohodu s Take-Two, měl tam deal na několik her, takže po velice úspěšným Hidnovi pracovali na Hidnovi dvojce, na Mafii a my jsme právě dělali tady ty Flying Heroes, který jsme pro ně udělali. Myslím si, že to byla výborná hra, byla udělaná tak trošku podle Quake 3 Areny, akorát se odehrávala ve vzduchu, takže takové jako feel Descentu v té době. Ale to téma prostě nebylo úplně atraktivní, takže to byli jsme jediná náš úspěch byl nominace v kategorii
nejlepší hry, které nikdo nehraje, kde jsme teda nevyhráli. Taky byli ve skóre, no. To jsme. Ale ta hra jako byla velice příjemná, se dobře hrála, byl tam multiplayer, ale prostě to téma bylo, ne každý prostě chce lítat v čavé konvici nebo na koberci a střílet po hráčích na sově nebo na huse. No. On původně to měla být jako taková větší hra, inspirovaná hrou Elite, z prostě obchodování ve fantasy světě, ale Petr nás přesvědčil, že bude lepší, když se bude věnovat jenom takové jako malé části té hry kde, která se právě měla odehrávat v nějakých arenách, takový gladiátorský zápasy na těch letajících strojích. Jo. Takže jsme se zaměřili na tohle, to jsme udělali. A pak jsme právě řešili, co dál, a vznikl z toho nápad, že bychom mohli udělat hru Rambo. To vymyslel nějaký týpek z Take-Two někde na nějaké večeři. Zřejmě to byl nějaký vtip. Jo. Sice dostal jsem 3 videokazety VHSky s Rambem, já jsem to předtím neviděl, jenom jsem věděl, že se... Počkej, ty jsi neznal Rambo, no tak to je, ale... Ne, znal jsem ho, protože to se prodávalo na kolotočích, takový tričko s tím týpkem s bazukou. Dneska bych ho chtěl mít, člověče, to tričko. A naše paní lektorka z Leningradu, která nás učila ruštinu, tak ta nám o tom taky vyprávěla, že to je jako zlý pán, který vraždí sovětské vojáky. Aha. Tak to byla moje jako moje znalost Ramba. Takže tam bylo, ale tam byla i možnost, že byste skutečně měli licenci. No jako, takhle se o tom mluvilo, ale já si myslím, že ta možnost tam nikdy nebyla. Nebo možná jako, nevím, prostě nevím, jak to bylo. My jsme každopádně začali na Rambovi pracovat. Měli jsme jako, vlastně ten deal měl Petr z Take-Two, takže nevím, co tam jako v něm bylo. A my jsme dělali prostě Ramba. A asi po roce se jako nakonec ukázalo, že tam teda žádný Rambo nebude. A my jsme teda stáli před rozhodnutím, jestli to bude teda střílečka se superhrdinou, nebo s Rambem, anebo jestli půjdeme trošku realističtější cestou, takže nakonec jsme asi udělali dobrý rozhodnutí, že jsme se vydali na cestu takové jako větší realističnosti. My jsme teda, ta hra měla být o tom, jak se z Ramba stal právě ten zabiják, jako ten jeho příběh ve Vietnamu, ještě jak tam byl původně. Jo. Protože, nevím, jestli si vzpomínáš na ten první díl. Vlastně jo, že on vlastně, ten film začíná tím, že on se vrací s tím báglem prostě v Americe a teď tam zvoní na nějakou paní a říkají, že nějaký jeho kamarád prostě umřel a nevím, něco takového, a pak ho tam stopne ten šerif a Poldového tam chtějí vyštípat. Začne nevinný veterán se dostane do velkých problémů. Mm-hmm. Ale takže my jsme chtěli udělat tu hru o tom, jak se vlastně stal tím Rambem, tím zabijákem. A takže jsme se dostali do Vietnamu. Bylo to fajn. No. Tam se zůstat. Rozhodně jste teda neudělali Rambo styl, že Rambo styl se používá v takové trošku jako jednodušší střílečky. Ale naopak jste teda jako tu atmosféru džungle, ta se skutečně jako dala krájet. Byli jste tam třeba, byli jste tam podívat, protože asi tenkrát ty rešerše byly složitější než dneska. Hele, tak samozřejmě, no tak tenkrát ani neexistoval Google, že jo? Ani mapy, ani Google. Na internetu fungoval vyhledávač Yahoo, který jako byl OK, ale rozhodně nějaký fotky si tam dohledávat nedali. Stáhli jsme si nějaký odtajněný materiály vojenský, různý manuály, ale právě jsem poslal jednoho designera, grafika do Vietnamu na vejlet. 14 dní tam prostě fotili, natáčeli, měli tam průvodce, kterým to byl nějaký, nevím, člen možná Vietkongu, tyjo. Tak jim tam právě ukazoval, oni to tak mají, že jo, turistům prostě ukazují ty různé věci, ty tunely a nějaký ty různý muzea a vraky těch tanků a tak. Takže to tam naštudovali a dělali jsme i další rešerše, třeba ve Vojenském muzeu v Praze nám pan Skramouřský ukázal prostě všechny zbraně, vlastně nám
jsme měli v rukou, mohli jsme, ukázal nám prostě, jak se ovládají, všechno jsme si to natočili. Takže prostě naprosto skvělý materiály. A já jsem třeba taky zkontaktoval nějakou skupinu vojenské historie, to jsou takový ti lidi, co si kupujou ty na eBay ty mundury a ty staré prostě věci a vlastně oblíkají se jako ti vojáci a vlastně hrajou si na to, že jsou ta jednotka, takže jsem měl právě tu čest s takovouhle jednotkou projít nějakou, to byl, oni mají takový jako airsoftový mise, kde prostě chodí a ne, že by se po sobě stříleli, jako střílí po sobě, ale děje se to takovou tou vojenským stylem, že ta jednotka prostě jde přes nějaký les, pak tam byla nějaká bažina, jsme se brodili prostě vodou po pás ve vodě, pak jsme tam někde šli dál a najednou tam došlo k nějaké střelbě, ale já jsem byl vzadu jako kameraman, takže jsem ani nevěděl, co se tam děje, všichni zalehli, teď se tam jako jsme se plížili a prostě mělo to tu atmosféru a pro mě to byl jako zajímavý poznatek v tom, že tam je napínavá situace, ale já ani nevidím toho nepřítele, ani prostě nevím, co se děje. Takže to jsem si vlastně... To podněkrát v tom Vietnamu teda, no. Takže jsem si vlastně uvědomil, že to není jak ty střílečky, kde prostě nabíhají ti před obličej nepřátelé a ty je tam krosíš prostě z 5 metrů a krev stříká, ale že to je tam takový, že ta atmosféra je tam právě o tom neznámu, že nevíš, kde ten nepřítel se schovává a když se objeví, tak prostě jde o život, protože jedna kulka tě prostě může jako vyřadit z boje, takže všichni se kryjou a všichni jsou v napětí. A to si myslím, že se nám do té hry podařilo dostat tady tenhle ten aspekt. Jo, skvělá, skvělá atmoška. Hele, když já tady pomínám si, nebo jako četl jsem to, ten vývoj Vietcongu 2 a musím říct, že pokaždé, když se dočtu, že vývojáři udělali rozhodnutí změnit technologii, tak už úplně pláču za ně, protože to musí být vždycky strašný. Nebo je to tak, jak vnímám, že to je strašný zásah do té hry, že prostě děláš strašně moc věcí jako znova nebo jinak, nebo že prostě... No, tak je to právě, je to velký zásah, samozřejmě, jako určitě bych to žádnému vývojáři nedoporučil, aby na začátku vývoje začal s vývojem novýho engineu. Vlastně v dnešní době je i celkem nerozumný vyvíjet svůj vlastní engine, pokud ten člověk není, jako, nebo ten tým není programátorsky zaměřen a není ten engine prostě nějakým způsobem speciální. Ale my jsme byli v situaci, kdy vlastně to byl náš Vietcong byl udělaný na našem engineu, který byl vlastně nějakým pokračováním toho, co jsme udělali ve Flying Heroes. Aha. To byl náš takový, jako vlastně už v té strategii předtím byly nějaký 3D prvky, taková pseudo 3D, něco jak, jestli si vzpomínáš v GTAčku 1, 2, takový jako pohled zhora a 3D budovy a tak. Takže Flying Heroes byla naše první jako skutečná 3D hra a Vietcong byla naše první hra, kde vlastně byly postavy, které chodily prostě po zemi a tak. Takže tam bylo spoustu, řekněme, nevím, chyb a problémů, který ty programátoři chtěli vyřešit. A zároveň právě Nvidia nachrlila do světa prostě svoje superové grafické karty, takže bylo nutné na to reagovat. Prostě začaly vznikat ty shadery a prostě ty prostě normal mapy, bump mapping, všechny tady ty efekty najednou prostě byly cool a moderní a to ten původní engine prostě neuměl. Takže jsme udělali velice asi hloupý rozhodnutí, že právě všechno to vylepšíme a uděláme to celý znova, takže se udělal nový fyzikální engine, nový síťový kód, nový AIčko, nový render, prostě úplně strašné věci a to ještě bylo v kontextu toho, že ta hra měla být za 12 měsíců hotová. Jo, což dneska, kdyby asi nějaký vývojářský tým, který dělá hry někde mimo mobil, dozvěděli, že mají dělat hru za 12 měsíců, jako 3D střílečku s multiplayerem, tak prostě to by si asi všichni poklepali na hlavu. No. My jsme teda
byli mladí, neskušení a hloupí, takže jsme si nepoklepali, ale dělali jsme to. Nakonec jsme teda sklouzli asi o půl roku, takže to trvalo 18 měsíců. To je ještě déle. Ale no a hlavní problém teda té hry byl ten, že vlastně ten, to renderování právě na těch superových Nvidia kartách, tak to přišlo až úplně v závěru toho vývoje. Takže my jsme nějakým způsobem optimalizovali tu grafiku, ale nevěděli jsme prostě, jak to nakonec bude. A pak to tam prostě docvaklo všechno a fungovalo to, ale nefungovalo to moc rychle. Takže v době vydání ta hra byla jako celkem nehratelná, jako zejména kvůli výkonu a optimalizaci. Takže to odradilo spoustu lidí samozřejmě, když to prostě nemá ten frame rate. Ale bylo tam i spousta jako špatných rozhodnutí na straně toho designu, že jsme se jakoby opustili jsme tu džungli, tu atmosféru. Vyšla mezi Vietcongem 1 a Vietcongem 2 vyšla jedna taková hra, která teda skopírovala náš handling se zbraní, takový to míření. Jak se to jmenovalo? Call of Duty, jo. Tak ti prostě ukázali jako celkem jako právě zajímavý kombat v těch městských prostředích, tak jsme si říkali, že teda když tady tihle kluci nám skopírovali ty zbraně, tak že zase skopírujeme ten kombat v tom městě a to jsme nějak prostě šlápli trochu vedle, no. Hele, no zas svrbí tě ruka na pokračování, nebo? No tak naše InGame Studios teďkom vlastně se specializuje na střílečky, které mají nějakou atmosféru nebo nějaký napětí. A jako předělávka Vietcongu by byla samozřejmě jako úplně ideálním krokem pro nás. Aha. Hele, ale práva má na toto, ne? Na tu franchise bude mít? No, tak asi bychom, jako nemyslím si, že bych dělal prostě přímo pokračování nebo prostě předělávku, to zase ta hra by si zasloužila asi trošku jakoby jiný zpracování. Byť by se mohla odrazit právě od těch věcí, které v tom Vietcongu byly dobrý, no. Já tady mám takovou vložku, kterou jsem si vlastně tak jako, když jsem se na to díval, jak jsme prostě na začátku toho milénia, jak jsme měli tady operaci Flashpoint, měli jsme Hidden Dangerous, měli jsme Vietcong, měli jsme Mafii samozřejmě. A mám pocit, že tenkrát Polsko mělo jako Gorky 17, nebo jakože moc si nevybavuju těch polských her, ale teďka ještě teda... Agent Mlíčňák ještě byl. A promiň, tak samozřejmě Agent Mlíčňák, tak to jsem jako... No ale jako tak nějak jsem to vnímal, že v té době prostě jako jsme oparník před nima a teď už to úplně nevnímám, tak já nevím, jestli s tím souhlasíš teda, jako, ale pokud ano, tak proč si myslíš, že to je vlastně? No tak já si myslím, že právě v té zlaté éře těch našich největších jako her, tak existovalo tady několik studií, které měli, nevím, řekněme, dobrý tah na branku, dělali prostě zajímavé hry a opravdu sloučili, dali dohromady, ty týmy byly složený, nevím, z těch úplně jako nejlepších lidí, jak v Bohemce, tak v tom ilužním týmu. Byli prostě skvělí výváři a my samozřejmě v Terronu jsme měli taky skvělý tým, který byl složený z lidí, kteří prostě fakt chtěli dělat hry a byli do toho nadšení. Jenže pak právě začala, zaprvé přišla nová generace konzolí, PlayStation 3 a Xbox 360 a začala všechny obcházet ta hrůza z toho, že se musí dělat ty asety jako strašně detailní, že to bude jako velice pracný. Takže se ty studia začaly tak nějak spojovat, začaly se jako ty týmy zvětšovat a ztratila se z toho taková ta dynamika, která si myslím, že hnala ty menší týmy dopředu. A vlastně vidíme to pak na příkladu té Mafie 2, která vlastně vznikala, nevím, asi 8 let. A pak dalších 8 let vznikala Mafie 3 a prostě bylo to takový už pomalý, no.
Kdežto naši severní sousedé, tak ti na to šli chytře, ti začali s distribucí, dělali si takovou jako pevný zázemí, bych řekl, jako co se týče distribuce západních her pro relativně dost velký Polsko, a pak si pomaličku začali dělat prostě svoje RPGčko, že jo. Zaklínač jednička byl prostě jako takovej svůj a rozhodně asi díru do světa neudělal, byť to byla prostě velice pěkná hra. Já osobně teda mám asi nejraději toho Zaklínače dvojku, ta mě přišla jako naprosto geniální. A ta trojka už byla taková pro mě utahaná moc. No. Pak ale... ježí, pro mě to je úplně jako nejlepší teda RPGčko všech dob, jako. Mě tenhle jako open world s těma, že mě to teda naprosto vyhovuje. No, tak když máš hodně času, tak tě to samozřejmě... Už nemám, no. Tak tě to samozřejmě... Jedno za tři Vánoce vždycky. No a vlastně Techland, to si ještě vzpomínám, že jsme jim v roce 2002 pomáhali s nějakým multiplayerovým kódem, že oni dělali nějakou hru Chrome. Teď jsem to šel googlovat normálně, Chrome. Pro Take-Two, no, on se to plete, protože nějaká jiná firma udělala prohlížeč, jo, který se tak jmenuje, ale ti taky prostě dělali postupně, jako pomaličku si to budovali, ten tým a tu technologii, to know-how, a pěkně vyrostli, a takže tam mají prostě Techland a CD Projekt. A vlastně tyhle obří firmy zaprvé přilákaly spoustu lidí ze zahraničí a spousta lidí se vlastně díky tomu dostala do toho herního průmyslu, a tady ty velké firmy dali vyrůst jako desítkám dalších studií, který tam jako fungují. No ale co jsem chtěl teda říct je, že byť tady ta takzvaná zlatá éra těch českých her už proběhla někdy před, já nevím, 15-20 lety, tak myslím si, že ty české hry jsou teď jako mnohem jakoby úspěšnější, než byly tenkrát. Tenkrát to tak vypadalo, protože se tady byly tři hry, ale dneska, když se podíváme vlastně na tu indie scénu reprezentovanou třeba Manitou, která prostě má naprosto fenomenální hry a fenomenální úspěch, pak se koukneme prostě do VR hry, že jo, kluci z Beat Saber. Prostě to je jako, to je vlastně hra, která prodává tady ten hardware, že jo. Přesně, system seller, no, to jako, to se povede fakt jako málo kdy, no. A pak se podívejme prostě na Bohemku a na jejich prostě platformu, to jako frčí úplně neskutečně, tam jsou miliony fanoušků, který už teď sami dělají vlastní content a oni jenom vydávají ty DLCčka těch uživatelů. A pak máme SCSko, který taky po strastiplné cestě dospěli až ke kamionu a je z toho prostě naprosto geniální fenomén, který zase u kterého relaxuje spousta lidí. Takže jako vlastně... Je to nejprodávanější to, že mají jako nejvíc prodaných kopií, teda, protože myslím, že mě kluci říkali, že mají nějakých, a teď nevím, jestli 14 milionů toho Eurotraku a asi 70 milionů těch DLCček, teda jakože což mám pocit, nevím samozřejmě, ale mám pocit, že teda takhle jako na kusy asi z těch českých. No, tam možná ta Mafia trojka na tom líp, ale... To je pravda. Ale ta vlastně není tak úplně česká, no. Byť na začátku byla, ale... Na konci už otěže převzali cizáci. Tomuhle se tady budeme věnovat taky. Ty teda... Pak jsi šel dělat na Mafii 2 senior gameplay producera. Tak co je... Hele, tady tě zase opravím. Zase mě opravím. No, tak... Tenkrát v Illusionu vznikalo více her, nejenom Mafie. Aha. A já jsem většina teda, my jsme to udělali tak, že ten tým náš Pterodon se sloučil s Illusionem a většina lidí šla dělat na hře Moskou Rhapsody a já ještě s Michalem Janáčkem jsme odjeli do Zlína právě vypomáhat se hrou Enemy Inside, která se dělala, což měl být takový jako Flashpoint Killer Petra Vochosky, ale byla to jako pěkná hra, super věna.
Ne, jako bylo to celkem fajn. Bohužel problém byl, že bylo tam nějaký špatný rozhodnutí ohledně renderování, takže ta hra se dostala do situace, kdy by bylo nutné nejen přepsat celý engine, ale i udělat celou novou grafiku. A. Což v situaci, kdy vlastně Illusions měl ve vývoji ještě Moskvu a Mafii a ten vývoj tam taky nešel úplně jak po másle, tak to bylo samozřejmě obtížné rozhodnutí a bylo asi rozumné, že se ten projekt zastavil, protože ta firma by asi nebyla schopná ty tři hry vůbec dělat. Dokonce to pak vypadalo i tak, že Moskva vypadala mnohem, jako ne líp, ale jakože se víc blížila hotové hře a ta Mafie tak trošku stagnovala, takže to vypadalo, že možná se celý Illusion začne věnovat té Moskvě. Což se samozřejmě nelíbilo investorům do Mafie firmě Take-Two. Takže ta to vyřešila tak, jak si Petr samozřejmě celou dobu přál, a to jest koupením celé. A potom se prostě všichni zaměstnanci firmy přeladili právě tady na tu Mafii a cílem bylo ho to dokončit. No. Což samozřejmě se nelíbilo lidem z toho Moskou týmu, který díky tomu vznikla, že jo, Vatra. Mm-hmm. Vznikl nám tady v Brně Silent Hill a další hry. A já jsem teda zůstal loajálně v Illusionu, ale z původně plánovaného na Vánoce to bude, tak se vyvinul ještě 3 další roky vývoje a celkem se to jako dost změnilo a jako z mýho pohledu teda zázrak, že to vůbec jako vzniklo ta hra, jo, protože moc šancí jsem tomu teda nedával, když jsem to viděl, v jakém je to stavu. Já jsem tady, myslím, že pro Vision Games rozhovor, který teda mimochodem tady musím zmínit, že teda Vision Games dělají fantastický jako fantastický servis, o kterém možná nikdo neví, tak pokud jako vás hry baví, tak mají tam jako neuvěřitelný rozhovory, především s vývojářema. Tak tam jsem četl, že s humorem říkám, že jsem z Mafie 2 víc věcí vyškrtal, než kolik jsem do ní přidal, takže ty jsi byl i ten zlej Polda, který nakonec prostě říkal, hele, tak tohle nebudem taky dělat, tohle musíme dodělat. No, tak byl jsem tam takový producent, development manager, nebo prostě krizový manažer, který měl udělat vlastně analýzu toho, v jakém je to stavu, a měli se udělat odhady, kolik času ještě bude potřeba na to, aby se ty věci stihli, a pak bylo potřeba to upravit tak, aby se to dalo zvládnout. Takže jsme prostě udělali opravdu upřímnou analýzu toho, v jakým je ta hra stavu, a moc dobře to nedopadlo. Třeba systém dopravy prostě byl jako vlastně špatný, animační engine taky se začal celý přepisovat, s tím souvislo AIčko, takže vlastně v roce 2008 vlastně se pod rukama toho týmu, který už na tom 5 let dělal, nebo ne 5, ale 4 roky, tak začal vznikat prostě nový engine, nová technologie, a celý se to vlastně tak nějak pozdrželo. Ta hra vlastně držela hlavně díky tomu, že tam byla fantastická grafika, fantastický filmečky, který byly krásný bez ohledu na to, jaký tam byl engine, takže vlastně ten grafický tým zásoboval vlastně toho vydavatele neustálým jako tokem krásných screenshotů a videí, takže všichni byli jako v pohodě, jak to vlastně jde dobře. Ale ta skutečnost byla jako poměrně jako hodně tristní, takže opravdu se tam škrtalo ve velkým a jako Dan mě pořád vyčítá, že jsem opravdu mu tu hru zkazil, ale já si myslím, že jako nechybělo málo a ta hra prostě nemusela vůbec vyjít, no. Takže jak říkám, no, za mě zázrak, že vlastně se to dostalo až do cíle, a všichni byli teda zklamaní, protože ta hra byla oznámená dlouho dopředu, takže se na každém Gamescomu a v každé E3 slibovali nový featurey, nový prostě prvky té hry. A ti lidi už z toho byli tak namlsaní, že vlastně, když ta hra vyšla a každý si to zahrál, tak všichni byli jako zklamaní totálně. No. Takže to sklízelo
prostě z plánovaných devítkových recenzí prostě byly sedmičky a občas jsem tam nějaká šestka, takže to bylo jako hodně krutý pro ten tým i vlastně pro toho vydavatele a bylo to prostě tím, že to očekávání těch lidí bylo prostě jinde. Přehypovaný prostě. Přehypovaný, no a když se podíváme na Steam, tak tam prostě ta hra po těch letech má, nevím, 95% kladných hodnocení. Mafia 2, jo. No. To je krásný, ale. Takže vlastně jako ta hra s časem pěkně zrála a vlastně užívali si to lidi, kteří právě chtěli si prožít ten příběh, který tam byl. Bylo to jako vyladěný, dalo se to hezky hrát. Byly tam právě ty checkpointy. A byla to vlastně jako nakonec docela pěkná hra, no. Hele, no a tady já jsem vlastně slyšel takový dvě varianty, které takhle vždycky, jako, vždycky kmitaly, jakože někdo říkal, hele, a pak prostě to koupili Američani a zlí Američani nás to donutili jako vydat ne úplně jako, jak jsme chtěli. A druhá byla vlastně taková, jakože že ten tým to vlastně jako, že jim to tak narostlo pod rukama, že to vlastně nebyli schopni udělat v nějakým, bez nějakého jako opravdu jako drastického škrtání. Takže ty spíš asi mi potvrdíš tu druhou variantu teda. Jo, tak já jsem byl na straně těch zlejch škrtačů. Měl jsem právě za zády ty zlí Američany a jako nebylo to příjemné, když jsme těm, vlastně tam bylo třeba designové oddělení a oni měli naprosto fenomenální jakoby Wikipedii té hry, kde byly popsané mechaniky, jednotlivý prostě pravidla. Bylo to jako naprosto brutální dokumentace, úžasná, ale jako nikdo na tom nedělal, vůbec to neexistovalo. A teď z toho bylo potřeba prostě vzít to, co tam prostě se do té hry dostane. A jak jsem říkal, tam chyběly základní věci, prostě vůbec nefungovala, nevím, postavička, ovládání, jo, takže auta nejezdily, jo, tyhle všechny věci tam vznikaly až jako v podstatě na poslední chvíli. Takže to byl prostě velký problém. No. A další problém byl, že i z hlediska i od vydavatele byla taková jako direkce, že je potřeba udržet tu nejvyšší kvalitu těch herních mechanik, těch prostě systémů. Na rozdíl od třeba GTAčka, kde v té době, že jo, to byla doba GTA 4, kde vlastně ty mechaniky byly takový trošku klanky. Takže vlastně ten záměr byl, aby prostě střílení bylo skvělý, aby jízda autem byla skvělá, aby prostě všechny tyhle mechaniky byly skvělý a pak se tam prostě třeba ty mele zbraně, ten prostě ty různý nože a baseballové pálky, ten systém byl prostě hotový, nějak to fungovalo, ale prostě za určitých okolností to třeba nefungovalo úplně jako právně. Docházelo tam třeba k nějakým chybám, nebo nebylo to prostě tak dobrý. Takže padlo rozhodnutí, že než to udělat takhle, tak to radši dáme pryč. Takže takovým způsobem se i některé už hotové věci, který třeba nebyly úplně stoprocentní, ale prostě už byly v nějakém stavu a spousta lidí do toho vložila spoustu práce. No, to je strašný práce, no to je. Tak se prostě dala pryč, no. Pojďme, no, ty jsi pak teda, pak si přešel dělat do hangáru, nebo jak no, to je? Já jsem vlastně, ten hangár, ten není jako nic novýho, ten prostě to je jenom jako nějaká evoluce toho stejného studia. Tam došlo k vlastně povídání Mafie 2. 2010, jestli si dobře pamatuju. Jo, jsme udělali nějaký DLCčka, jedno příběhový Joeova dobrodružství, který se odehrávali v době, kdy Vito je ve vězení. A to probíhalo velice, jako bych řekl, příjemně a ta odezva těch hráčů byla taky dobrá. Pak jsme tam ještě zkoušeli nějaký DLCčka, který právě využívali ten open world. A to se jmenovalo nějak
Jimmyho pomsta. To byla takový experiment s tím, že se dělali nějaký krátký takový mise a úkoly ve městě, protože jedna z velkých kritik Mafie 2 byla, že tam chyběla ta volná jízda, ten free ride. Yep. Takže jsme chtěli právě něco na tohle téma udělat, takže vznikl právě tady tohleto DLCčko. A mezi tím vlastně se dělala ta trojka. Jenže v té době už Mafie byla poměrně zavedená značka, taková jako, řekl bych, jako Česku samozřejmě kultovní, ale i na tom západě měla jako dobrý jméno. Jo, jo. Takže začal, jako řekl bych, takový brutální souboj těch politických entit v rámci té korporace za účelem jako získání nějakého kreditu na té připravené hře. Takže se nám tam jako vyměňovali kreativní ředitelé, každý přišel s nějakou vizí a samozřejmě první krok byl smetení vize toho předchozího kreativního ředitele. Takže vlastně to, co se vlastně ve dvojce dělalo v malým, že se nějaká prostě nějaký herní mechanika nebo systém se prostě po určitým vývoji dal pryč, tak tady to probíhalo ve velkým. A tady se prostě jako iterovalo. A bylo to, lítali třísky. No. Hele, no a já jsem byl překvapený, jsi někdy říkal, že původně byla Mafie 3 dělaná v Brně a v Praze, skutečně. No jasně, jako vlastně i dokonce ten... Já vím, že tam je spousta věcí, jako... Ten, takhle, ta hra se dělala tím týmem, který dělal Mafii 2. Mm-hmm. Vlastně na původním konceptu pracoval Dan s Viktorem a ještě s Davidem, vlastně dělali, už měli napsaný příběh, dělali questy, jenže tam právě do toho začali zasahovat nějací prostě dramaturgové a další kreativci, kteří, jako nebereme to špatně, tyhle lidi měli na svědomí třeba úspěch Bioshocku, jo. To znamená, jako, to je skvělá hra. Tam si myslím, že právě pomoc tady těchto lidí tomu Kenu Levinovi jako způsobila, že vlastně ta hra byla taková, jaká byla. Jo. Takže tihle lidi měli jako relativně dobrý kredit v rámci té firmy, ale prostě to nějak nefungovalo těma Čechama a ještě jsme tady měli jako francouzský management, takže tam jako mlelo se tam jako hodně kultur, vlivů a prostě Dobrý. Bylo to jako komplikovaný, no. Jako zejména po té, já nevím, lidské a politické stránce. Takže tam byly jako dost velký problémy. Jako problém asi byl ten, že nikdo nebyl dostatečně jako silný na to, aby tu svoji vizi dokázal obhájit oproti těm ostatním. Takže tam právě docházelo k různým jako přelivům a na něčem se začalo pracovat, potom někde z pozadí se vynořila nějaká nová síla, která prostě přišla s nějakou novou vizí a odůvodnila to, že to prostě se musí dělat nějak jinak. Takže ten vývoj byl jako docela krkolomnej, no a korunu tomu nasadil právě najmutý poradce Hayden Blackman, který vlastně za zády toho českého týmu si vybudoval tým v Americe. Jo. A my jsme jednou přišli na nějaký call a tam na té české straně tam seděl vlastně hlavní designer, hlavní level designer, nevím, tady takovýhle lidi. Hmm. A na druhé straně se představil jakože taky hlavní designer a taky tady hlavní, nevím, a my jsme jako byli překvapení a oni byli jaký překvapení a pak se jako ukázalo, že vlastně přebírají vývoj té hry, no, takže postupně si nasáli ty jednotlivý odborníky toho Česka, takže najednou se v Americe vybudovala taková jako česká komunita, asi nevím, 20 lidí, kteří tam jako byli, se přesunuli a prostě pomáhali tady tomu novému týmu v tom, aby tu hru zpracovali tak nějak dobře. A samozřejmě v Americe, tam okolo San Francisca, tam je ta herní kultura, ta historie herního vývojářství
mnohem jako silnější, je tam, prostě tam jsou tisíce lidí, kteří mají prostě velké zkušenosti, takže dávalo to smysl dát tam ty designéry dohromady a jako propojit to, protože my jsme tady neustále bojovali s nějakýma problémama na straně level designu, i ti programátoři, prostě jich bylo jako omezené množství, animátoři velký problém, jo, takže to dávalo smysl. Akorát to prostě bylo trošku komplikovaný a už se to tak jako trošku vymklo se, ztratila se tam ta hlavní česká stopa, byť jakoby jádro toho týmu vlastně tvořili pořád Češi. Hele, ale ty jsi chvilinku v Americe pracoval, ale pak si odešel, jestli to dobře. Jo, já jsem tam byl, právě jsem, vlastně já jsem na trojce pracoval tak nějak na designové straně, po té, co se dokončila dvojka, ale pak mě bylo nabídnuto zase producentství, což jako z čeho jsem neměl radost, ale cítil jsem, že tam ta potřeba to nějak zorganizovat. A v Americe jsem právě měl na starosti tým, který právě dělal město, mise a ty eventy, co byly v misích, teda v tom městě, ty malý open world eventy. Měl jsem k dispozici asi dva další producenty a samozřejmě tam se mnou pracovali jako vedoucí těch jednotlivých oddělení, takže dohromady to bylo, nevím, asi 30 lidí, kteří dělali jenom vlastně level design a přípravu tady těchto věcí a to si pak přebírala brněnská strana, která dělala potom art produkci tady těchto těch všech věcí se spoustou outsourcerů, takže na tom pracovala, nevím, prostě hodně lidí, no. Hele, já teda musím říct, že Mafii 3 jako miluju z toho důvodu, že jsem se díky tomu podíval do New Orleans, což by se mi asi jako normálně nepovedlo. A to město je teda úplně jako úplně neuvěřitelný. Je to fakt, ne, že bych tu Ameriku měl nějak extra cestovalo, ale minimálně ty dvě pobřeží docela, jo. Takže tohle je něco úplně jiného. Pojďme teda od Mafie 3 pak si šel do Bohemky. A jestli to chápu právě spíš na producentské už jako sesle, než na vývojářské, což nevím, jestli ti vyhovovalo vlastně. No, tak mě to vyhovovalo. Já jsem vlastně jsem z vývoje té Mafie 3 uprchl, což jako asi mě není úplně ke cti, že jsem tam svoje kolegy nechal, ale svůj záměr odejít jsem avizoval asi do půl roku dopředu. Takže jsem snad svoje úkoly jsem snad předal zodpovědně a neúčastnil jsem se závěrečného dokončování dvouročního. Takže vlastně můj kredit na Mafii jako není úplně tam není, byť jsem na té hře strávil asi 7 let života. Dostal jsem nabídku od Marka Španěla na vedení týmu v Brně, který jsem měl zabývat novým projektem. A vzhledem k tomu, že vlastně jsem tam byl v té Americe s rodinou, měli jsme děti, které chodili tam do školy a to vzdělání tam prostě, řekněme, je takový jako zajímavý, tak jsem jako tuhle tu nabídku uvítal a prostě jsem se vrátil zpátky do Brna. A tam jsem vlastně vedl nejdřív vývoj hry, ze které se jako mezistupeň stalo Argo, to byl náš testovací projekt, ale vlastně ta hra se přes nějaký iterace až dostala do hry, která nakonec nese jméno Vigor. Tak to byl vlastně projekt, který jsem tam tak trošku nějak začínal, řekněme, ale potom jsem se tam tak nějak dostal do situace, že jsem se snažil spojit právě ty týmy dohromady a dostal jsem jako nějakou funkci vedoucího vývoje nad těmi projekty v Bohemce, kterou jsem prostě zpracovával tak, jak jsem nejlíp uměl. Možná jsem některé věci udělal dobře, možná jsem některé věci udělal špatně, to asi není na mě, abych to hodnotil. Nicméně pak jsem už nějak byl z toho unavený, z toho cestování do Prahy pravidelného a taky už jsem začal být trošku unavený z toho, že vlastně ty hry vůbec nedělám, jenom kibicuju, říkám lidem, jak to mají dělat, ale jsem od toho strašně vzdálený, takže jsem
Takže jsem vlastně pak využil nabídky a přesunul se dál. Aha. A to teda, to už je to, já tady ještě samozřejmě zmíním Dead Effect, na kterém si psal příběh, jestli to, já myslím, že v Batfly taky byli nějaký kluci, s kterým asi určitě dělal. Ono, mám pocit, že veškerý, v jakýkoliv český firmě je pravděpodobně někdo, s kým si dělal, vzhledem tomu záběru. No takže lidi, kteří se mnou dělali v Pterodonu na Vietkongu a na Mafii 2, tak potom opustili Illusion v roce 2011 a založili si právě firmu Batfly. Mm-hmm. A dělali právě tady ty akční střílečky ze sci-fi prostředí, kde já jsem jako v rámci toho, že jsem měl trochu volného času, tak jsem mi prostě sepsal nějaký narrativní věci, které teda pro tu hru asi nebyly zase tak podstatné, protože ta měla jádro někde úplně jinde. Yeah. Ale udržoval jsem si s nima takový kontakt. No. A pak právě oni byli ti, kdo mě oslovili a v roce 2019 a vlastně já jsem z Bohemky přestupoval do Batflye a vlastně v té době Batfly začal pracovat na zakázce od 505 Games, právě na hře, ze které nakonec vznikl Crime Boss. Takže já jsem vlastně z Bohemky přešel na vývoj Crime Bossa. No a co se tam právě stalo, je to, že ta firma vlastně během toho vývoje se dostala přímo do rukou toho, nebo jako ten, ty podíly v té firmě se dostaly do rukou toho vydavatele, takže vlastně došlo, řekněme, k akvizici té firmy. Takže původní, ti původní zakladatelé si odešli z toho, z té firmy, odnesli si práva na ty svoje původní hry, jo. A mají svoji vlastní firmu Batfield, která momentálně pracuje na, pokud se nepletu, na nějaké survival hře pro City Interactive, což je polská firma. A polská firma, která v jednu dobu měla fantastické renomé teda v herním světě. Neměla. Ne. Jako nevím, jak to tam, nevím, jak to tam probíhá, nemám žádné informace a prostě 15 let zpátky, teda jako to. A vlastně naše kroky se tímhle vlastně rozdělily. No. Mm-hmm. Já jsem po tady té akvizici dostal za úkol tu firmu řídit, byť nemám v ní žádný jako podnikatelský podíl nebo něco takového, prostě jsem zaměstnanec jako každý jiný, mm-hmm. ale mám na starosti prostě to, aby ta firma fungovala. No. Mm-hmm. Hele, pojďme si, já jsem teda myslel, že máš za sebou víc E3-ek a nebo Gamescomu, nebo GDCček, ale tak jsem si říkal, teďka budem oplakávat E3-ku, ale ty jsi tam byl teda všeho všude jednou. Hele, moje první a poslední E3-ka byla v roce 2000, což už to je docela dávno. Já, pravděpodobně. No jo, tak, to se tak stane. Ano, a dobrý, jako líbí se ti tyhle ty velký eventy, nebo to je pro tebe vlastně? No, hele. Poprus. E3 byla samozřejmě pro mě zážitek velký, protože mladý kluk, to jsme měli vlastně dokončený těsně po dokončení Flying Heroes, tak to se tam taky ukazovalo na jednom z těch počítačů ve stánku Take-Two. Ale bylo to prostě jako úžasný pro nás. Nejlepší teda zážitek, který jsem měl, byl, že jsem se tam setkal s tou jako neúprosnou kulturou americkou. Mm-hmm. Vlastně v té době Take-Two, neboli v té době oni měli značku Gathering of Developers, tak Gathering of Developers, tak oni si udělali vlastně takovou mini výstavu, tak jak to teď dělá Devolver, někde na parkovišti, měli tam prostě karavany a teď tam byli prostě, měli tam prostě svoje výstaviště si tam udělali, takže tam byla nějaký hra Kiss, myslím, taková metalová. Kiss Psycho Circus. Jo, pak tam byl Max Payne, jednička, byla tam právě Mafie a
Jo, bylo to právě tady ten jejich line-up, který měli v té době, skvělej. Ale my jsme tam právě šli s nějakým jako chlapíkem z Take-Two, který prostě, no má chlapík, nevím kolik mohlo jít, třeba 40 let v kravatě, a prostě říkal, já vám teď ukážu, co my tady máme, jako super, nás vedl z té hlavní haly právě na to parkoviště a chtěl nám ukázat, jaký tam si ta firma udělala ten stánek. A tam byla ochranka, která vlastně kontrolovala občanky, a protože se tam nalíval alkohol, takže museli prokázat, že je jim 21. No my jsme samozřejmě vytáhli ty pasy, které jsme měli jako tam sebou a byli jsme v pohodě, ale tady ten chlapík prostě neměl u sebe občanku. ID. A byť byl teda jako šéfem té firmy, která to tam organizovala, tak prostě ochranka měla instrukce jasný a chlapíka tam prostě nepustila. No. Ty vole. Takže on musel zpátky do té haly si tam jít pro nějaký, nevím, kabát nebo co tam měl a... A prostě bylo to jako docela zajímavý, no. Což by se v Česku nestalo, že tam by ochranka by někdo ukecal. A když by to byl šéf firmy, tak by ho asi teda, asi, a nebo by to někdo vyřešil tam bokem, no, ale je fakt, že hele. Takže to bylo jasně. zajímavá jako událost v té době pro mě. No a já jsem si užil teda hodně Gamescomu, tam jsem právě prezentoval tu Mafii několikrát a byl jsem teda vždycky nakonec rád, že jsem tam seděl uprostřed toho stánku zabarikádovaný, chráněný těma 4 liniema těch PR pracovníků a pouštěli na mě lidi jenom v malých skupinkách. Takže... Vlastně... Gamescom umí být čílený teda, no. Takže já to znám spíš tady jako z tohohle z toho pohledu, že jsem tam fakt byl tak jako uklizený na tom, v tom hradě toho Take-Two, v tom nějakým tom jedním jejich stánků, v té neveřejné části a tam jsem prostě občas jsem si vyplul mezi ty davy a pak jsem se rychle zase vrátil zpátky. Ochotně si zaplul, je mi to jasný. Ne? Pojďme teďka k tvým takovým zálibám třeba. Je něco, co rád děláš, když teda neděláš hry? Hele, tak asi ty hry hraju, to je jako taková moje záliba. A... Co hraješ teda, vidíš? Tak to... Hele, co hraju? Já hraju ty hry trošičku se zpožděním, takže teď jsem si na PSku hraju Last of Us 2. Jasný. Na Switchi jsem nedávno dohrál Zeldu, tu starší. Breath of the Wild. A na písičku teď hraju, mám rozehraný Monkey Island, Return to Monkey Island, který vyšel před rokem. Jasně. No. A teď jsem nedávno tam dohrál před týdnem takovou detektivní hru Případ zlatého idolu, Case of the Golden Idol, což je nějaká lotyšská nebo litevská hra, adventura, která je taková podobná trošku, jestli znáš, od Lukase Poupa, ten Return to Obradin, tak v podobným stylu, nebo ne v podobném stylu, podobné mechaniky, ale úplně v jiném stylu, taková zvláštně nakreslená prostě adventura. Koukám na to, dobrý. Jako je to, řekl bych, že tahle hra má minimálně pro mě nejkomplikovanější příběh, který jsem ve hře jako zažil. Aha. Ale díky tomu, že je vyprávená právě přes ty různé důkazy a ty tam jako vyšetřuješ jako ten nějaký, nejsi tam možná ani jako osoba, ale dešifruješ, co se tam vždycky stalo v každé té kapitole, a hledáš důkazy a skládáš vlastně takovou zvláštní formou, co se tam dělo a je to dost zajímavý. No, tahle 98% na Steamu nemá každá hra teda. To jako... Jako ta hra vypadá dost odpudivě, když se na ní tak koukneš. Vypadá nesmírně neatraktivní. Ale jako je fakt zajímavá, to se jako musí nechat. Ok, takže dobrý tip, The Case of the Golden Idol. A největší srdcovka všech dob, kdybys měl říct něco, co... Hele, moje nejoblíbenější hra je Another World od Erika. Nekec, jo, tak to je teda ok. To je asi moje fakt nejoblíbenější hra. No. Občas, jako jednou za čas si zahraju. Jako asi pro dnešní hráči je nehratelná, protože zase tam ty puzzle jsou prostě příliš šílený a ta hra je celkem nemilosrdná.
A když člověk ví, jak na to už zná tu hru, tak to vlastně dohraje, nevím, za hodinu. Ani ne. Okay. A je to fakt nádherná hra. Hele, krásný pokec, přetejkáme, ale protože jsme GeForce Podcast, tak nám to vůbec nevadí. Nějakou radu pro začínající vývojáře, kdybys měl? Nějakou radu, no tak hele, začínajícím vývojářům radím, ať si neberou příliš velké sousto a ať se snaží tu hru nebo tu svoji věc dostat do nějakého hratelného stavu a když už ne třeba dokončit, tak aspoň, aby z toho byl hratelný prototyp. Jo. Protože tam tím získají zkušenosti, které se jim pak budou hodit dál. A samozřejmě nejlepší věc je tu hru dodělat, i když je třeba malá, protože s tím dokončováním přichází spousta problémů, který si ten člověk ani nedokáže na začátku představit. Takže vlastně ty zkušenosti přichází vždycky až při tom dokončování, když člověk dělá hry. Jak se říká, 90%, prvních 90% hry je těžkých a nejhorších těch druhých 90%. Přesně tak. A myslím, že to je svatá pravda. Hele, super, Jarku, děkuju moc tobě, děkuju moc Smarty, díky GeForce a NVIDIA za to, že jsme se tady mohli takhle pokecat a držím palce, ať se daří. Tak jo, děkuju za pozvání, doufám, že jsem vás tady nenudil svýma vzpomínkama. Na fantastických historek a vy samozřejmě vyzkoušíte Crime Boss Rocket City, který je pro nás GeForce podcastu jenom trošku šumák, že to vyšlo na Xboxu na PS5, ale třeba pro vás to bude dobrá informace. Tak jo, hele, díky moc, mějte se všichni krásně. Jarku, čau. Čau.